Přátelé, teď se bude ozývat ze všech stran a směru a já koukám, že mám flekatý foťáček, ale to vydržíme. Pískání, protože teta přišla na karanténu a máme tady dva krásné kluky, Kamilka a Karlíka. Kamilek je ten větší, Karlík je menší, jsou to koťátka mocodného pána ze sousední vesnice a kluci byli v té původní lokalitě očkování. Přišli k nám na kastraci, přišli k nám, protože je budeme umisťovat, budeme jim nacházet nové domovy. Nicméně kocourkové, vlastně ta skupinka kočiček, protože je virové období, podzim, zima, tak přišli se soplíkem trošičku. Už jim to ustupuje po pár dnech vlastně, co jsou tady v útulku. A jakmile to bude možné, tak podstoupí kastraci. Oba dva jsou mazliví, ale samozřejmě teta tady máchá foťákem. Kluci prošli ošetřením, vlastně kontrolovala jim paní doktorka ouška, čistila očička, nosánek. A kluci jsou samozřejmě v takovém trošičku napětí. Ale papkají, budeme je doodčervovat, srovnávat a budeme jim hledat nové domovy. Jsou to dva mladí, krásní chlapečkové, takže věřím, že všechno dobře dopadne a že kluci ty nové domovy najdou a třeba najdou společný nový domov. Jsou to parádní kluci, dva parádní krásní kluci. Takže Kamilek tady v popředí blíže u tety a Karlík, který tady leží, vás zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.